Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů. Porazili jste Most 6-3, jak zápas hodnotíte? Tak hodnotím ho pozitivně pouze z té stránky, že jsme získali 3 body, jinak ten výkon byl dost špatný. Úvodní branku jste střelili už v 17. minutě, ale možná vám taková brzká branka uškodila, protože to nasazení pak už nebylo takové. Určitě zase jsme dali prvního góla, to je samozřejmě dobře, jsme ho dali, jo, ale navíc jsme se zase uspokojili a mysleli jsme, že Most snad odejde z ledu a nechá nás dávat gól do prázdné brány nebo co, no, ale bohužel oni začali hrát a my jsme se trápili. Myslíte tedy, že přišlo podcenění? No tak určitě tam nějaký podcenění z toho vzniklo, jo, a ještě hlavně z toho výsledku minulého, co dostali doma 14 gólů, ale oni dneska přijeli úplně jiný sestavě a ten zápas začíná od 0-0. Báli jste se za stavu 4-3 o výsledek, vlastně Most ještě trefil tyčku. Tak určitě, když jdete o góla, tak je to furt nebezpečný. Zaplať pán, že takhle dopadlo. Na druhou stranu David Ludvík dal 2 góly, ještě asistence k tomu, takže výkon jednotlivců některých by byl pozitivní. Ale hokej není hra jednotlivců, jo. Hokej je hra kolektivní a nám to skáká ta obrana, teď ta obraná činnost, nechci říct v obránci, no, ale ta obraná činnost tam nefunguje tak, jak by měla. Co jste tedy řekl týmu po zápase v kabině? No, poděkoval jsem za 3 body, ale to bylo všechno, jinak jsem byl hodně nespokojený. Takže jak jsi byl spokojen s průběhem dnešního zápasu? No tak dobrý 3 body, nic víc asi se k tomu říct nedá. V posledních 2 zápasech se vám tolik herně nedaří, tak kde vidíš chybu? Zbytečně si to podle mě vzadu komplikujeme, předržujeme puky a z toho pramení potom chyby a zbytečně se dostáváme pod tlak a pak není v tom taková ta lehkost. No. Dnes jsi vstřelil 2 branky, můžeš nám přiblížit ty situace? Tak jednu klobouk střílel, se mě to podařilo tečovat a druhá, myslím, že to byl znovu klobouk, odrazilo se to a tam to skákalo, jak jsem do toho plácl a gól. Nemrzí vás, že jste Mostu nenasázeli tolik gólů jako Chomutov? Tak nám se teďka herně moc nedaří, nebyl to dobrý výkon, musíme prostě do příštího zápasu začít hrát jednodušeji a nikdo nemohl čekat, že dáme 14 gólů, tak jak Chomutov, my Mostu taky. Ve 3 dnech jste odehráli 2 zápasy, necítíte únavu? Tak únavu je to pro všechny stejný, tady to tempo a do té přestávky to musíme vydržet a zlepšit tu hru. Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů.